Krásný den, milí posluchači, mám tady dalšího úžasného hosta, kterým je moje studentka Zuzanka. Ahoj Zuzi, moc tě tady zdravím. Děkuju, moc tě taky zdravím, Evičko, a všechny tvoje žáky a moje spolužáky. Tak a my tady se Zuzankou jsme, protože Zuzka se mnou vlastně začala v online kurzu pro začátečníky a pokračuje se mnou prostě po té své klavírní cestě už dlouho, takže už jsme z toho spolu hodně prožili. A Zuzi, já bych tě poprosila, jestli by ses mohla trochu představit na začátku našim posluchačům a povědět, co tě přivedlo k hraní na klavír. No, já často poslouchám moje spolužáky v tvých kurzech, Evičko, a mnohokrát slyším, toužil jsem hrát od dětství, nebo hrál jsem v dětství a pak jsem přerušil a toužil jsem se k tomu vrátit, nebo toužila. A moje cesta byla trošku jiná. U mě se to sbíralo po takových, jako bych řekla, pramínkách, jako nějaký inspirace, až se to sešlo prostě jako v té Vltavě Smetanově, prostě jako a najednou už je to ta Vltava. A protože já jsem mládí v dětství hrála na kytaru klasickou a to bylo taky, piano by se do obýváku v paneláku nevešlo, ale ani to nebyla nějaká jakože strašná moje touha, myslím, že jsem byla prostě nějak nasycená v tom hudebním smyslu slova. A a to pak nějak vyšumělo, prostě na tom gimplu už jsem měla víc práce, jiný zájmy a tedy. Ale pak jsem později na to vzpomínala, když přišlo na ten klavír, mimo jiný taky, jak jsem se vždycky hleděla vykroutit z té nauky, že jo. Tehdy se to učilo odděleně, trochu podle mě nešťastně, jako ten nástroj a ta teorie. A pochopitelně mi to pak chybělo nějak taky, jo. A druhá věc, která mě, myslím, pak už jako brzdila, byly ty přehrávky, které se dělávaly na ty, čili koncerty, které já jsem prožívala fakt s velkým stresem. A do dneška mám vzpomínky, jak mám ty úplně ledový, spocený ruce, které se mi takhle chvějou a mám pocit, že se vůbec prostě nikam netrefím. Jo. Takže to byly takové jako bloky, které si myslím tehdy, že hrály roli, no ale pak prostě šel život. Skok mnoho let, teda spíš 10 let. A byly dvě moje kamarádky, které přispěly k mému pianu. Jedna sama ve svých 55 nebo tak se začala učit na klavír, jako moje kulturní kamarádka, s kterou obrážíme koncerty. A já jsem tehdy tak jako si říkala, no jak je to možný, tak ona začíná od nuly a učí se na klavír, to je úžasný. A pak přišel covid a jak to asi pro mnoho z nás bylo, trochu jsme jako uvízli doma, najednou jako víc času. A já jsem taky tak jako hleděla, co bych. Úplně jako, že bych se vracela ke kytaře, to nebylo. A v té době už jsem měla doma pianino, hodně vlastně asi kvalitní nástroj, který u mě skončil nějak prostě v dědictví, v rodině. A který moje rodina trošku chtěla dát pryč, já jsem říkala, no to v žádném případě, takovýhle krásný nástroj prostě nemůže jít z rodiny pryč. A já si myslím, že dneska se mi ten nástroj odvděčuje, jakože jsem ho zachránila. Zachránkyně. Já našla jsem si v tom covidu nějaký jako jiný program online, který byl takový, jakože všechno easy, je to jedno, jakým prstem budete hrát a nemusíte číst noty a nemusíte umět basový klíč a tak. A jsem si řekla, no to, když je to takhle jednoduchý, no tak proč bych to neskusila? Myslím, že mi to trošku otevřelo dveře, ale samozřejmě to brzy narazilo na ty limity, protože když hraješ po každý jinak, tak se nikdy nic jako nenaučíš. A to jsem jako záhy pocítila. No a poslední asi zdroj inspirace byl, že covidu jsem pak měla ještě kulatý narozeniny a jiná moje kamarádka věděla, že zkouším brnkat a darovala mi sešit Satího Gnosien a Gymnopédie. A já jsem říkala, wow, no to nikdy nemůžu zahrát. Ale byla to taková výzva, já jsem říkala, to je dárek, já to přeci nemůžu
nechat jen tak, Založit jo. někam. Jo. No a tyhle všechny věci se sešly prostě dohromady a začala jsem znovu hledat a našla jsem teda tvoje kurzy. A ještě ten mezistupeň byl, že já jsem si říkala, nemůžu hrát přeci na klavír, když vůbec neumím číst basový klíč. A vzala jsem si u tebe nějaký mini kurzíček, zdarma myslím dokonce, že to bylo basového klíče, kde jsem tak jako nesměle to zkoušela, ale už jsem ochutnala tvůj úžasný přístup, podporující, úžasně vysvětlující. A to myslím, že tam se to nějak prostě všechno propojilo a řekla jsem, tak jo, tak já ty začátečníky teda zkusím. No a jakmile už jsem nastoupila do toho tvýho vláčku hudebního, tak už jsem nemohla vystoupit, To protože je krásný. jak to je krásný, podporující a navazuje to u tebe, tak prostě mě to strašně chytlo. A chytl mě asi taky ten tvůj přístup a to propojení toho nástroje i s tou teorií a i ten hrozně jako pozitivní přístup, že to lze a zároveň najednou jsem se octla ve společnosti podobných lidí, dospělejch, kteří někteří se vracejí a někteří začínají opravdu jako od nuly. A to, co já můžu počítat, je opravdu až s tebou v tvých kurzech, takže prostě 2 roky vlastně ani ne, ještě úplně jako hraju na klavír a já bych sama nevěřila, kdybych to sama sobě někdy řekla, že můžu se tam dostat, kde teďko jsem. Jo. A to se vší skromností a vědomím jako limitů a tak dále. Ale no, takže jenom chci fakt ocenit, jako co jsi vymyslela a nabídla lidem Děkuji. za ohromnou podporu a jak jsem se k tomu já dostala. Takže já jsem neměla takovej ten Čajkovskýho bémol od začátku, Jasně. prostě velký emoce a to, ale prostě opravdu jako takhle to mám tu metaforu pro mě, že se ty potůčky pozbíraly, až utvořily prostě tu řeku toho nadšení pro Ty po mě. ní teďka takhle pluješ. No, přesně Teďka, tak. jak je to vlastně dlouho, co jsi byla v tom kurzu pro začátečníky? 2 roky jsi říkala, že hraješ. Dva roky, 2021, no, na No. podzim jsem začala. No a ty jsi vlastně prošla se mnou, začala v začátečnících a šla si Začátečník. dál. A já musím Aha. prozradit, že ty vlastně jsi si ten velký sen splnila, ten narozeninový dárek, co jsi tenkrát dostala, protože v tom mým nejpokročilejším kurzu my totiž toho svatýho, tu Gnosien číslo 1 hrajeme. Ano. Takže ty už ji teďka umíš zahrát. Přesně tak. Před A těma to je... dvěma lety by si nikdy prostě otevřela noty a říkala si nikdy. Já jsem Evičko na ty noty koukala a říkala jsem si, ta Radka je tak hodná, ona to myslí dobře, ale je úplně mimo. Prostě tohle je naprosto mimo moje možnosti i jako čtení těch not a jako samozřejmě nahrávku si snadno najdu a je to nádherný a říkala jsem, ježiš, to bych tak užila hrát někdy, ale měla jsem pocit, že je to opravdu jako nedosažitelný, jo. A to A je... Zuzi, vzhledem k tomu, že my teď už všichni víme a i na závěr našeho rozhovoru, teda já si dovolím pustit tvoji nahrávku z koncertu, kde přímo tu Gnosien hraješ, protože si myslím, že to je úplně krásně nám to ten rozhovor pak zakončí. Mohla bys třeba ještě pozdílet se studenty, jak jakoby si pracovala v těch kurzech, co vlastně ti pomohlo dostat se za tak krátkou dobu, že 2 roky fakt není dlouhá doba hraní na klavír. To se počítá spíš jako násobně v desítkách let, když člověk jako hraje, protože to je opravdu Právě. koníček na celý život. Jakoby, co ti vlastně pomohlo se dostat, jak si třeba v těch kurzech pracovala s tím, co tam prostě nabízíme, aby právě si měla ty výsledky? Já si myslím, že mi hodně pomohlo vlastně dát na všechny tvoje doporučení. Jakoby jít opravdu s tou metodikou, kterou ty máš hrozně dobře promyšlenou a jít s těmi materiály, které jsou teda neuvěřitelně bohatý, jo, který jsou k tomu vytvořený. A jasně, máme tam ty skladbičky od tebe rozebraný, ale takže jim můžu, teda postupně, pomaličku se učím jim i rozumět hudebně po té harmonické stránce a s pomocí vlastně videí a s pomocí toho
komplexního přístupu jsem do toho pomaličku pronikala. To je jakoby jedna věc, to tvoje vedení, který si myslím, že je prostě hrozně důležitý pro mě určitě. Potom ta flexibilita, že přece jenom, já už mám sice dospělý děti, ale přece jenom zase dost pracuju a ta možnost hrát po chvilkách nebo přizpůsobit si to tomu pracovnímu režimu a dalšímu režimu, jako sednout k tomu, když mám klid a věnovat se tomu, ponořit se do toho. Tohle je další bonus. Samozřejmě ta možnost vracet se k těm věcem. Jo? Já jsem si občas představovala, že bych šla na hodinu a teď bych tam s vykulenýma očima se snažila polapat, co mi říkáš, nebo někdo jiný, pan učitel. A než bych došla domů, tak bych půlku zapomněla, kdežto já se tady k tomu můžu vracet a jakže tam má být ten úhos a co je ten odtah. A takže to je pořád k dispozici, to je další bonus a podle mě, nebo pro mě hrozně, mám pocit, že je cený to spojování ty hry opravdu s těma s přirozeně začleněnou tou teorií, kterou ty nám tam tomu říkáš. A letos, když jsme měli od tebe ten modul čtení z not, tak jsem měla pocit zase, že se mi ještě zase otevřel kus nového světa, že jako i melodii můžu číst vlastně harmonicky a ne, že bych to uměla, ale prostě najednou jsem to začala trošku víc chápat, jak se můžu vůbec na ty noty dívat. Ještě teda myslím, že nejsem schopná si úplně přečíst jako samostatně nějaký skladby, ale najednou jsem začala trošku mít pootevřený dveře, k tomu jsem měla pocit. Ono to tak, jsou takový no, pucle, že jo, to hrají na klavír, ano, pořád se jakoby ty dílečky přikládají a přikládají a člověk jako pokračuje po té klavírní cestě a krásný na tom je, že ty se budeš pořád mít co učit, že jakoby nikdy to není jako statický, že by si mohli říct tak a teď už umím všechno, co jsem mohla, ale je to opravdu jakoby koníček, který s tebou jako vydrží úplně celý život a pořád je co objevovat a to mě třeba osobně na tom hrozně jako baví. A ještě jedna věc, jestli můžu dodat, myslím, že byla hrozně důležitá, že po té mojí jako zkušenosti s tím hraním před lidma, já jsem si v začátečnících v tvém prvním kurzu říkala, no tak ty zpětný vazby, jasně, ať tam lidi hrajou, ale to já nikdy nebudu dělat. Prostě nemusím, tak nebudu. No a teď, když jsem se podívala, viděla jsem, že lidi to fakt využívají a zkusila jsem to prvně a teď jsem trochu s oroseným čelem čekala, jako co přijde. Říkala jsem si, Ježišmarja, teď to bylo takhle, tam rytmicky a tohle, nevím, jak, ještě to neumím. No a pak přišla od Julinky tak úžasná podpora. A zároveň jako vysvětlení toho, co jak dělat, jak zlepšit a tak. Ale já jsem měla pocit, že wow, no to je prostě úžasný. Jo? A postupně jsem se osmělila pořád, když si zapnu ten mobil na nahrávání, tak začnu to je asi normální. Prostě. Ale to říkají všichni. Ale zároveň už u tohle hrozně ze mě spadlo a ta možnost opravdu jakoby nahrát svoje ruce a teď já si říkám, tady chyba a tam chyba, ale toho si Julinka většinou vůbec nevšímá, říká mi úplně jiný věci, důležitější. Tak to je tak velký bohatství, bych řekla, že to je vlastně najednou trošku náhražka toho živýho kontaktu, ale jako možná ne plnohodnotná, ale prostě 3/4 hodnotná. Jo, že tak to se mi ještě zdá, že je pro mě taková jako velká možnost nějak se posouvat skrze tu opravdu ten individuální pohled a no a samozřejmě slyším zase, co říkáš ty nebo Julinka dalším hráčům, takže tam je v tom zase mnoho informací a mnoho obohacení, jo. Takže dohromady ten tvar je fakt prostě ohromnej pro mě. To je krásný. Děkuju moc, že jsi zmínila ty zpětný vazby. Já jsem ráda, že je využíváš. To je vždycky motivuju všechny studenty, protože přesně je to vlastně v té online formě to nejbližší, co můžeme nabídnout jako ekvivalent těch živých lekcí, to nejlepší, co můžeme prostě udělat.
A fakt to Přesně. funguje skvěle, no, pro ty studenty, takže díky moc. A Zuzi, takhle třeba na závěr, je něco, co by si vzkázala teď třeba někomu, kdo uvažuje o tom, že by jako začal hrát na klavír a teď jako si říká, tyjo, jako mám do toho jít, jako mám na to, má to vůbec smysl? Já bych řekla, jste-li dospělí a jenom vás to napadlo, jděte do toho. Prostě jděte do toho, protože jako s Evičkou a s Juli a s tím týmem dalším prostě nemůžete šlápnout vedle. Jo? Budete si to užívat, něco se naučíte. Jako v nejhorším nebudete pokračovat, když vás to nechytne, ale prostě nebudete litovat. Je to velká radost, co mě to přináší. A Evičko, tvoje energie, která vypadá, že nevím, kde ji bereš ještě s dvěma maličkýma dětma teda. A srdečnost a nadšení pro klavír a pro tu hudbu je opravdu nakažlivý a strhující. A já, to, co já jsem měla spíš zapotíž, jako trošku jako ukočírovat ty touhy potom, jo, abych to opravdu skloubila se svým dalším životem. Ale rozhodně neváhejte, jděte do toho, vyzkoušíte si to, jde to skloubit s prací, s rodinou, s takovým tím dospělým životem a je to velká radost, velký obohacení do života. Jako mnoho nás začínalo opravdu od začátečníku s tím klavírem a ty posuny jsou dost pořád neuvěřitelné pro mě i u mých spolužáků, ale u mě, protože ten znám nejvíc ty svoje limity, tak nejvíc u mě. Takže bych hrozně povzbudila kohokoliv, kdo váhá, ať do toho jde. To je hodnota, která prostě se nedá ani z penězi vyčíslit. To je prostě fakt nějaká hodnota krásy a hudby, no, tak já to mám ráda, takže je to ono. No. Děkuju, já si toho strašně vážím, že to takhle krásně si prostě řekla a strašně moc ti děkuju za tvůj čas a za všechno, co jsi povídala o svých zkušenostech a o své lásce a přeju ti, Zuzi, aby ti to vydrželo úplně prostě na celý život a ať ti to pořád tak krásně baví, ať jsi pořád taková krásná, pilná klavírní studentka. Děkuji moc krát a já se moc těším na další ročník. A vždycky to má takový průběh, jako že si říkám, je to je krásná skladbička, to nebude tak těžký. A jak to ta Evička hraje, pak zkusím ty první tóny a tak říkám, ježiš, to nikdy nezahraju. A pak přes tyhle ty vývrtky to prostě pomalu jde a pomalu se to skládá, jsou nějaký krize a pak zase je překonáme a prostě jde to. A pak je koncert, že jo? Je koncert. Je koncert. Ano, přesně tak, je to tak. A nakonec i ten koncert je dobrý, protože to donutí člověka ještě posunout to ještě o kousek, nějak to do nějakého tvaru dotlačit prostě. Takže je to všechno moc hezký. No a my si na závěr tady potom pustíme teda tu tvoji Gnosien od Satýho. Takže dobře. Děkuji ti moc krát a měj se krásně. Děkuju, Evičko, za pozvání, je to hrozně milý, cením si toho a zdravím všechny klavírní příznivce a nadšence. Milí klavírní přátelé, když mi před 2 lety darovala moje blízká přítelkyně k narozeninám tento sešit Satýho, udělala mi velikou radost, ale zároveň mi to připadalo trochu mimo. Nikdy dřív jsem se na klavír hrát neučila a brnkala jsem sotva skákal pes. Zdálo se mi zhola nemožné, že bych něco ze Satýho vůbec kdy zahrála. Ale byla to výzva a nechtěla jsem dárek nechat ležet ladem. A pak jsem objevila kurzy Evy Lorenz. Díky úžasnému vedení Evy a její kolegyně Julie jsem se dostala až sem a dneska pro vás a Radko pro tebe hraju Gnosien. Evy a Julie, děkuju za vaši radost z hudby, kterou předáváte a za neutuchající podporu a motivaci, se kterou nás, studenty vašich kurzů, provázíte.
Děkuju i svým spolužákům z kurzu za dosavadní společnou cestu a těším se určitě na další.